Ahoj, vítám vás u dnešního krimi příběhu, ve kterém se společně podíváme na případ Lucy Ledby, britské neonatální sestry, která byla obviněna ze sedmi vražd novorozenců a dalších 15 pokusů o vraždu dětí, které měla v nemocnici na starost. Když se dáme do povídání, tak vám chci říct o tom, že jsem napsala knihu s názvem Náměsíční vrazy, která je již nyní v předprodeji. Zabývám se v ní fenoménem vražd spáchaných ve stavu náměsíčnosti, a tedy nejen vražd, ale i jiných závažných trestných činů. Je opravdu fascinující, co lidé dokáží dělat nevědomky, když spí. A hlavně je to tedy dost děsivé. Jde o knihu, která potěší každého krimiholika a jak již bylo řečeno, už teď ji můžete předobjednat online u vašeho oblíbeného prodejce knih. Oficiálně kniha vyjde 29. září 2023, takže toho dne si ji budete moci pořídit fyzicky v obchodě. A 23. října 2023 se bude v Praze v pláci knih Luxor na Václavském náměstí konat autogram Jáda, na kterou vás všechny srdečně zvu a začne v 6 hodin večer. Budu moc ráda, pokud mě koupí knihy podpoříte, <laughs> moc to pro mě znamená a ještě chci říct, že každý ten krimi příběh z knihy a další věci, nic z toho není na mém kanálu. Je to všechno úplně nový obsah, který se mimochodem perfektně hodí na jedno z mých nejoblíbenějších období v roce, a to na Halloween. I když tedy nejde o nic nadpřirozeného, ale <laughs> o to je to asi horší. V popisku videa Najdete pár odkazů, na kterých můžete knihu předobjednat a na jednom z nich na stránce albatrosmedia.cz můžete využít i slavový kód Krymy Příběhy, všechno velkým písmem na dopravu zdarma. Všem, co si knihu koupí, opravdu moc moc děkuji, moc si toho vážím, doufám, že se vám bude moc líbit, a pojďme na příběh. Nebo tedy ne. Um, ještě než budeme pokračovat, tak bych chtěla popřát všechno nejlepší k narozeninám mé milé patronce s přezdívkou Žena bez jména. Moc děkuji za tvoji podporu, přeji ti všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví a moc ti děkuji za tvoji podporu. Tento případ nejen, že otřásl celým Spojeným královstvím, ale také vyvolal hluboké otázky o bezpečnosti pacientů a důvěře ve zdravotnický systém. Tato mladá žena s jemným vystupováním totiž vraždila přímo v nemocnici po dobu celého jednoho roku. A to i přesto, že několik lékařů opakovaně upozorňovalo na to, že na jejím oddělení dochází k podezřele vysokému počtu úmrtí. Podrobnosti tohoto případu se asi nebudou snadno poslouchat, ale jsou důležité pro pochopení toho, že nebezpečí se může ukrývat i v lidech, od kterých bychom to nejméně čekali. Náš dnešní příběh začíná v roce 2015 v nemocnici Countess of Chester, kde v období mezi červnem 2015 a červnem 2016 došlo k alarmujícímu nárůstu úmrtí na novorozeneckém oddělení. V této konkrétní nemocnici to fungovalo tak, že pokud se vám narodí zdravé dítě, zůstane s vámi na pokoji po celou dobu a jste v podstatě pořád spolu. Ale v některých případech, pokud je dítě nemocné nebo předčasně narozené, je přemístěno právě na novorozenecké oddělení, kde je pod neustálým dozorem zdravotních sester. A protože se jedná o ty nejzranitelnější děti, Všichni zaměstnanci jsou smíření s tím, že ne všechny se bohužel podaří zachránit. Nicméně díky modernímu vybavení a obětavému týmu lékařů a sester většina těchto dětí dobře prospívala. V červnu 2015 si lékaři na tomto oddělení ale začali dělat obavy. Zdálo se, že miminka, která byla v dobrém stavu, začala mít z ničeho nic záhadné zdravotní komplikace a nikdo nechápal proč. V předchozích letech docházelo na tomto oddělení v průměru ke dvěma úmrtím za celý rok, ale teď najednou zemřeli tři novorozenci během jediného měsíce. A navíc došlo i k dalšímu náhlému kolapsu, kdy naprosto stabilizované dítě náhle postihl záchvat a muselo být oživováno přivolaným lékařem. Toto dítě se naštěstí podařilo zachránit. Jeden z lékařů Steven Breary, se poté ponořil do revize všech nedávných úmrtí a objevil něco, co ho velmi zaskočilo. U všech těchto případů byla jedna společná věc. Vždy byla přítomná jedna zdravotní sestra. Byla jí 25-letá Lucy Ledby. Tato sestra pracovala v nemocnici už tři roky a všichni považovali za schopnou a obětavou zaměstnankyni. Vždy tvrdě pracovala, dobrovolně si brala přes časy a bylo o ní známo, že je skvělá přežišení jakýchkoliv krizových situací. Nicméně to, že byla přítomná u každého jednoho z podezřelých kolapsů, doktora Brýry ho znepokojovalo. A tak o tom 2. července informoval nejvyšší vedení nemocnice. Ve zprávě uvedl, že mu to dělá velké obavy, ale i přesto se nemocnice rozhodla nezakročit. A Lucy zůstala na svém místě, jako by se nic nestalo. Během nadcházejících měsíců pak došlo k dalším dvěma nepředvídatelným úmrtím a dalším kolapsům jinak zdravých miminek. A opět u nich byla vždy krátce předtím Lucy. V říjnu 2015 proto podal doktor Breary další hlášení, ve kterém uvedl, že i během těchto dalších případů byla jediným přítomným zaměstnancem vždy pouze Lucy. Nemocnice na toto obvinění nijak zvlášť nereagovala, ale podezření vůči ní začalo mít postupně více doktorů. V únoru 2016 se ozval další lékař, Rivi Jayaram, který také zaznamenal, že u všech těchto případů byla stále přítomná lusi A také si všiml, že velké množství dětí, které zemřely nebo skolabovaly, měly namodralou kůži a zvláštní vyrážku, kterou si nedokázal nějak vysvětlit. Jednalo se o růžové a fialové skvrny, které se objevily na jednom místě, poté zmizely a pak se opět objevily na jiném místě a znovu zmizely. To bylo něco, co nikdy předtím neviděl. Byl to zkušený pediatr a během života zažil už všechno možné, ale tyhle podivně mizející skvrny ho opravdu zaskočily. Takže doktor Jayaram začal tyhle skvrny zkoumat a hledal, co by to mohlo být a brzy narazil na studii, která ho doslova přimrazila k židli. Tento dokument popisoval přesně to, co viděl u těchto dětí. A příčina těch skvrn byla děsivá. Celá tato studie se totiž zabývala vzduchovou embolí, což je stav, kdy se do krevního oběhu dostane vzduchová bublina a zablokuje průtok krve. Tyto vzduchové bubliny mohou putovat do mozku, srdce nebo plic a způsobit vážné zdravotní komplikace nebo smrt. A tyto vzduchové bubliny se mohou do těla dostat při špatném použití injekce nebo infuzí. Nicméně všechny sestry na oddělení byly zkušené a o těchto rizicích jistě věděly. Doktor si proto uvědomil, jak vážná je tato situace, protože pokud byly tyto vyrážky skutečně způsobeny vzduchovými emboliemi, znamenalo by to, že někdo v nemocnici záměrně ohrožoval životy těchto miminek. S tímto znepokojivým zjištěním se obrátil na vedení nemocnice. Ačkoliv to bylo těžké téma, věděl, že musí jednat rychle předložil své závěry generálnímu řediteli nemocnice, Tonymu Chambersovi, a čekal, že bude jeho zjištění bráno vážně. Ale místo toho dostal odpověď, kterou nečekal. Ředitel ho obvinil, že si nesnaží najít nějaké vhodné vysvětlení pro nárůst úmrtí na jeho oddělení a že se snaží tuto sestru neprávem obvinit. Dokonce ho i varoval, aby přestal nahlašovat jakákoliv podezření týkající se Lucy Ledby, Jinak by mohl čelit šetření na Všeobecném lékařském konzíliu. Celá situace byla naprosto bizarní. Proč by generální ředitel nemocnice tak vehementně bránil sestru a ignoroval obavy zkušených lékařů? V dubnu 2016 byla Lucy kvůli rostoucímu podezření doktorů přesunuta z nočních směn na denní. Říkali si, že pokud je zatím vším ona, měli by se tragédie přesunout z noci na den. Je zarážející, že při tak vážných podezřeních lékaři sami neinformovali policii. Ale oni se hájili tím, že jen dodržovali postupy nemocnice, které říkali, že se mají s problémy vždy obracet pouze na vedení. Každopádně, po přesunu směn došlo přesně k tomu, čeho se obávali. Během dalších dvou měsíců rostl počet kolapsů na oddělení během dne, zatímco v noci byli novorozenci bez jakýchkoliv problémů. Na začátek června pak měla Lucy naplánovanou dovolenou a strávila dva týdny na Ibize se svými přáteli. Během této doby se na oddělení neodhrály žádné neobvyklé incidenty. Ale hned, když se Lucy vrátila, hned ten první den, došlo k umrtí dalšího Miminka. Jednalo se o jedno z předčasně narozených trojčat. A další den, méně než 24 hodin poté, zemřelo druhé z trojčat. Obě do té doby zdravé a obě pod dohledem Lucy. Atmosféra na novorozeneckém oddělení houstla a dvě umrtí ve dvou po sobě jdoucích dnech způsobily personálu značné rozrušení ovšem s výjimkou Lucy. Ve stejný den, kdy došlo k druhému úmrtí, proběhla porada personálu, během které bylo zaměstnancům nabídnuto, aby si vzali volno nebo pracovali na kratší směny. Někteří toho využili, ale Lucy řekla, že je naprosto v pohodě a že přijde zítra zase do práce. Přitom Lucy byla vlastně jediná sestra, která byla přítomná u každého z těchto úmrtí, ale zdálo se, že tím nebyla nějak ovlivněná. Přitom mnoho ostatních zaměstnanců z toho bylo naprosto zdevastováno. Potřebovali si odpočinout, zpracovat si své pocity a pokusit se pochopit, co se stalo. Ještě toho večera zavolal doktor Brýrý vedoucí sestru Karen Rees, která měla pod sebou všechny zdravotní sestry a byla zodpovědná za jejich práci. Doktor Brýrý po ní tu noc požadoval, aby byla Lucy zbavena služby a i hned odstraněna z novorozeneckého oddělení. Ona ale trvala na tom, že je Lucy výborná sestra, která své práci věnuje 100%. A dokonce mu řekla, že ráda převezme zodpovědnost za to, kdyby se něco stalo dalším dětem v její péči. Doktor Brýry byl v šoku, jak může být někdo tak slepý. Ale neměl moc času přemýšlet, protože hned další den skolabovalo další dítě. A samozřejmě u toho byla opět Lucy. Potom byla Konečně v červenci 2016 oddělení odstraněna. Po celém roce napětí, podezření a náhlých úmrtí se vedení nemocnice konečně rozhodlo udělat krok, který mnozí považovali už dávno za nevyhnutelný. Ale Lucy nebyla propuštěna, ani nebylo zahájeno vyšetřování. Ne, byla pouze přesunuta na pozici, kde se vinovala spíše papírování a administrativní činnosti než péči o pacienty. Mnozí lékaři, kteří již měsíce volali po jejím odstranění, byli zklamaní tímto polovičatým řešením a trvali na tom, aby bylo vše řádně prošetřeno. Nicméně vedení mělo názor, že už udělali vše, co bylo potřeba, a řekli jim, aby jim přestali dokola psát e-maily. Zdálo se, že se více starají o to, aby se vyhnuli poškození pověsti nemocnice, než aby důkladně prošetřili všechna náhlá umrtí. V září 2016 pak přišel šok. Lucy podala stížnost kvůli svému přesunu z novorozeneckého oddělení a co hůř, představenstvo nemocnice ji podpořilo. Dospěli k názoru, že její odstranění bylo lékaři organizováno bez přímých důkazů. Generální ředitel se pak 22. prosince 2016 setkal s Lucy a s jejími rodiči, aby se jí jménem nemocnice omluvil a ujistili, že se z doktory, kteří proti ní vznesli obvinění, sám vypořádá. Následně lékařům nařídil, aby zaslali Lucy omluvný dopis, nebo jejich činy budou mít následky. A doktori opravdu v únoru 2017 napsali dopis ve znění Drahá Lucy, chtěli bychom se omluvit za jakékoliv nevhodné komentáře, které mohly být učiněny během tohoto obtížného období. Velmi nás mrzí stres a rozrušení, které si zažila během minulého roku. Chceme tě ujistit, že bezpečnost pacientů byla naší absolutní prioritou v této těžké době. Konec citace. A tento dopis podepsalo všech sedm doktorů, kteří na oddělení pracovali. Lucy byla poté přijata zpátky na novorozenecké oddělení a bylo domluveno, že nastoupí 3. května. Ale i když se jí doktoři omluvili, stále měli podezření, že s její péčí o děti není něco v pořádku. A to především proto, že v době, kdy Lucy na oddělení nebyla, nedošlo ani k jednomu úmrtí a ani jednomu kolapsu. A když lékaři i nadále zvyšovali nátlak a požadovali zapojení policie, nemocnice se rozhodla jim vít aspoň trochu vstříc a požádala o posudek od britského profesního orgánu pro pediatry. Nicméně v dokumentech, které jim předali, stanovili pouze úzký rámec pro revizi a nezahrnuli žádné informace o Lucy. Zaměřili se pouze na obecné fungování oddělení. Posudek vypracován na základě těchto informací nepřinesl žádná konkrétní vysvětlení pro zvýšený počet úmrtí, ale poukázal na určitá pochybení v postupu nemocnice. Bylo zjištěno, že ačkoliv byla u většiny zemřelých dětí provedena posmrtná vyšetření, chyběly důležité testy, které by mohly odhalit přítomnost jedů nebo změny v hladinách cukru. Taková toxikologická vyšetření s většinou při úmrtí novorozenců neprovádějí, ale často bývají prováděny, pokud nelze určit příčinu smrti. Nebo například, když pracujete na novorozeneckém oddělení, a děti vám tam umírají jedno po druhém bez zjevných příčin. Ale tato nemocnice je zkrátka neprovedla. Posudek také upozornil na významné mezery v lékařských a ošetřovatelských rotacích a na nedostatečné krytí doktorů. V důsledku těchto zjištění se pak nemocnice rozhodla k omezení služeb oddělení a přestali preventivně přijímat pacientky k předčasným porodům před 32. týdnem těhotenství. Takové případy byly od té chvíle přesměrovány do jiných nemocnic. Ve zprávě bylo také doporučeno důkladné zhodnocení každého úmrtí novorozenců v období od ledna 2015 do července 2016. A nakonec na konci dubna 2017, jen pár dní předtím, než měla být Lucy přijata zpět na oddělení, byla situace konečně předána policii. Ta nechala ze všeho nejdřív provést nezávislý posudek, aby prověřili, zda bylo těmto dětem ublíženo úmyslně. Tento posudek prováděl doktor Dewey Evans, což byl pediatr v důchodu, který měl pověst důkladného a nekompromisního vyšetřovatele. A tento doktor došel k názoru, že v nemocnici byl spáchán zločin. Dr. Evans analyzoval 30 případů umrtí a kolapsu na novorozenském oddělení od ledna 2015 do července 2016 a uvedl, že 15 z těchto případů by se dalo vysvětlit přirozenými příčinami. Šlo o krvácení, infekce nebo ovrozené abnormality. Ale u těch ostatních 15 případů se podle něj příčina smrti nedala považovat za přirozenou. Jejich kolapsy byly značně neočekávané, protože se do té doby zdály děti být v dobrém stavu. Takže si prošel všechny dokumenty a došel k názoru, že některé z dětí zemřely na vzduchovou embolii, způsobenou vzduchovou bublinou, která byla injekčně vpravena do jejich krevního oběhu. Dalším znepokojivým zjištěním bylo, že některým dětem bylo injekčně podáno mléko nebo kombinace mléka a vzduchu přímo do žaludku. Předčasně narozené děti by měly být krmeny pravidelně po velmi malých dávkách, protože velké dávky mohou způsobit nafouknutí žaludku a omezení dýchání. Takže velké množství mléka podané najednou jemu může velmi ublížit. Kromě toho některé další děti měly viditelná poranění, například krev kolem pusy nebo v krku, na základě těchto zjištění dr. Evans informoval policii, že je přesvědčen o tom, že těmto dětem bylo ublíženo úmyslně. Policie pokračovala ve vyšetřování a spolupracovali i s lékaři z tohoto oddělení. A v roce 2018 objevily další případy, které původně nebyly brány v úvahu. Šlo především o různé páry dvojčat, které v průběhu 8 měsíců náhle a neočekávaně utrpěly značný pokles hladiny cukru v krvi. Tento jev se u novorozenců někdy stává, takže původně nebyly tyto kolapsy považovány za podezřelé. Při provedení dodatečných krevních testů se ale ukázalo, že děti měly v tělech velmi vysokou hladinu inzulínu. A když tělo produkuje inzulin, produkuje také velké množství C-peptidu. Ale u těchto dětí byla vysoká pouze hladina inzulínu, ale ne C-peptidu, což znamenalo, že jejich těla si toto množství inzulínu nevytvořila přirozeně. Někdo jim ho pravděpodobně podal injekčně. Tohle byly tedy další děti, které nebyly mezi těmi 30, které zkoumal dr. Evans. A když se to k němu dostalo, byl absolutně v šoku. Podle něj byly právě tyto případy nejsilnějším důkazem spáchání zločinu a zlomem v celém případu. Skutečnost, že se podobný incident odehrál dvakrát během 8 měsíců, poskytovala silný důkaz o úmyslném jednání. Z analýzy doktora Evansa vyplynulo také to, že útoky na tyto děti musely být provedeny jen několik minut, možná dokonce sekund předtím, než tyto děti zemřely nebo skolabovaly. To znamenalo, že pachatel musel být přítomen v nemocnici a mít službu v okamžiku, kdy k těmto událostem došlo. A u každého z finálního počtu 17 podezřelých smrtí a 25 kolapsů bylo pouze jedno jméno Lucy Ledby. Takže policie poté prohledala Lucy dům a narazili tam na několik neobvyklých věcí. První, co je zarazilo, byl vzhled Lucyny Ložnice. Podle policie byla tato místnost pro 28-letou ženu až příliš infantilní. Celá byla laděná do růžové a bílé barvy a na posteli byly různá plišová zvířátka. Světýlka zavišená nad postelí a přikrývka s nápisem Sweet Dreams, tedy sladké sny, dodávaly místnosti atmosféru spíše dětského pokoje. Všude po pokoji byly také rámečky na fotky se třpitkami a některé měly místo fotek slogany jako Svít jako diamant nebo Zanechávej jiskry kamkoliv jdeš. Dalším neobvyklým prvkem v místnosti byly postavičky sněhurky a sedmi trpaslíků, což byla Lucyina oblíbená pohádka. Na lednici v kuchyni pak našli přáníčko, na kterém stálo Drahá maminko, všechno nejlepší, milujeme tě s láskou, Tiger a Smač, což byly jména jejich koček a bylo zřejmé, že toto přáníčko napsala její vlastní matka. Jen chci připomenout, že toto nebyl dům jejich rodičů a ložnice, kterou by třeba neupravovala od doby, co by jí bylo 14. Byl to dům, který si koupila poté, co se stala sestrou a takto si to tam zařídila. V kontextu obvinění, která na něj padla, tento infantilní styl u policistů vyvolal otázky o jejím psychickém stavu a vyspělosti. Ale v domě bylo také nalezeno několik stěžejních důkazů. Za prvé se našlo hodně různých poznámek psaných Lucy na malých papírcích a také její deník. Její zápisky byly plné zoufalých a temných myšlenek, což bylo v kontrastu s jejím vnějším, klidným a organizovaným vystupováním. Psala třeba Pomozte mi pořád dokola, pomoc, pomoc, už to dál nezvládnu, nebo proč život takový, Um, opakovala se tam slova jako nenávist a zlo. A tato slova byla často zdůrazněna velkými písmeny a zakroužkována červeně. Nejvíce alarmující ale byly následující slova: Zabila jsem je. Zabila jsem je schválně, protože nejsem dost dobrá, abych se o ně starala. Jsem odporná, zlá osoba. A pak tam byly i otázky typu: Udělala jsem to? Byla jsem to já? Mohla jsem to udělat, mohla bych za to být zodpovědná. A pak na konci opět velkými písmeny. Jsem ďábelská. Udělala jsem to. Toto přiznání bylo napsáno poté, co byla Lucy obviněna, což vedlo ke spekulacím, zda se jednalo o skutečné přiznání nebo jen o blouznění někoho, kdo je pod velkým tlakem. Obhajoba později u soudu uvedla, že šlo jen o vyjádření jejího duševního zmatku a pocitu viny, který cítila kvůli všem těm obviněním. Lucy sama k tomu řekla: Nemyslím si, že vás mohu obvinit z ničeho horšího než z tohoto. Já jsem se změnila jako osoba, moje duševní zdraví se zhoršilo, cítila jsem se izolovaná od svých přátel na oddělení. Z hlediska sebevědomí mě to donutilo na sobě všechno spochybňovat. Ale. To nebylo všechno, co bylo nalezeno v její ložnici. Policie také našla pod její postelí v plastových sáčcích něco, co pro ně bylo velmi těžké vysvětlit. Objevily důvěrné dokumenty jako předávací listy, lékařské zprávy nebo zprávy o kyslíku v krvi, které byly přímo spojeny s dětmi, které buď zemřely nebo měly vážné zdravotní komplikace během svého pobytu na novorozeneckém oddělení. Dalším znepokojivým objevem byla Lucy na online aktivita. Analýza její historie vyhledávání odhalila, že často hledala jména rodičů dětí, které zemřely. Tato vyhledávání byla prováděna krátce po smrti dítěte, ale také při důležitých datech, jako výročí úmrtí nebo během svátků, například o Vánocích. Lucy sledovala také jejich profily na Facebooku a zdálo se, že je fascinovaná tím, jak se rodiče vyrovnávají se ztrátou svých dětí. Hledala příspěvky, ve kterých rodiče vyjadřovali svůj smutek, bolest nebo vzpomínky na své zesnulé děti. V Lucíně telefonu policie také našla fotky přáníček, které Lucy posílala truchlícím rodičům. V těchto přáních uh, jim vyjadřovala soustrast a nebylo na nich nic moc zvláštního. Ale divné bylo to, že si ty přáníčka vždy fotila a ukládala na telefon. Poděla vždy přední stranu i vnitřek s jejím ručně psaným textem. Někteří lidé spekulují, že tyto fotky mohly být pro Lusy jakýmsi druhem trofeje a vzpomínkou na to, co těmto rodinám způsobila. Takže našlo se toho hodně, co ji se všemi případy spojovalo. Otázkou ale je, proč se toho všeho nezbavila, když už věděla, že je vyšetřovaná. Třeba ty zdravotní dokumenty pod postelí byly opravdu dost usvědčující. Asi o týden později byla Lucy konečně zatčena. Policie na ni zazvonila 3. července 2018 v 6 hodin ráno a Lucy otevřela dveře s lehkým úsměvem na tváři. Když se důstojník představil, její úsměv vymizel. O 11 minut později byla viditelně utrápená Lucy vyvedena z jejího domu v Čestru, v poutech s bedou tváří a v modré teplákové soupravě. Záznam z zatčení byl zveřejněn. A se na něm vypadá smutně, ale ne nějak šokovaně. A poté záběr pokračuje tím, že ji posadí do policejního auta a jelikož se zdá, že je tam vzadu poměrně málo místa, tak ji policistka nabídne, že ji posune přední sedadla. A Lucy hned spustí, že to by bylo dobré, jelikož má po operaci kolene. Policisté uvedli, že během následujícího výslechu se Lucy chovala velmi klidně a působila, jako by byla bez emocí. Uvedli, že s nimi spolupracovala, ale nebyl na ní znát ani náznak soucitu. Její hlas byl tichý, pokorný a bázlivý. Mimochodem, Lucy nikdy předtím neměla žádné problémy se zákonem, nikdy nebyla zatčena ani vyslýchána. Nikdy se nedostala do žádných problémů, ale i přesto byla u výslechu naprosto klidná. Nicméně později u soudu tvrdila, že zatčení u ní vyvolalo posttraumatickou stresovou poruchu a že celá zkušenost byla pro ní velmi traumatizující. Lucy byla propuštěna na kauci 6. července 2018, ale vyšetřování nadále pokračovalo. Poté byla znovu zatčena 10. června 2019 a pak znovu 10. listopadu 2020. Následující den, 11. listopadu 2020, byla obviněna ze sedmi vražd a 15 pokusů o vraždu. Kauce jí byla odepřena a zůstala ve vazbě. A teď si řekněme něco o věcech, které byly Lucy zveřejněny po jejím zatčení moc toho vlastně nebylo a zdálo se, že Lucy byla naprosto obyčejná žena. Narodila se 4. ledna 1990 v Herefordu, kde strávila většinu života a byla jedináček. Vyrůstala v průměrné rodině bez jakýchkoliv výrazných událostí či komplikací. Po dokončení střední školy šla studovat ošetřovatelství na univerzitu v Chestru a po promoci v lednu 2019 pak získala práci na plný úvazek na novorozeneckém oddělení v nemocnici Countess of Chester. Tam byla velmi ceněná a považována za spolehlivou a schopnou sestru. Její kamarádka o ní řekla, že stát si dětskou ošetřovatelkou byl od malička její velký sen. Přála si to prostě od dětství a nikdy ji to nepustilo. Přátelé ji popisovali jako plachou a zdrženlivou, když byla mezi cizími lidmi, ale v jejich skupině prý byla vždy zábavná a praštěná. Takže žádné varovné znaky. Lucy byla zjevně společenská a zdvořilá osoba, měla přátelé, neizolovala se a měla stálou práci. A i se svou rodinou měla velmi dobré a blízké vztahy. Lucy byla první osobou z rodiny, která dokončila vysokou školu, takže na ní byli její rodiče hodně hrdí. Dokonce i dali oznámení do lokálních novin, když odpromovala. Tak moc na ní byli pišní. Když se stala zdravotní sestrou, koupila si dům, adoptovala dvě kočky a trávila volný čas chozením ven s přáteli, s kterými pila koktejly nebo tancovala salsu. Jí nejlepší kamarádka vystoupila v rozhovoru pro televizi a řekla, že nikdy nebude věřit tomu, že to Lucy udělala. Hleda, že by za ní sama přišla a přiznala se. A stáli při ní i její rodiče, kteří nevěří tomu, že by jich dcera mohla někomu ublížit, a už vůbec ne dětem, o které pečovala. Lucy zkrátka nesplňovala typický profil sériového vraha. V jejím dětství nebyly žádné známky násilného chování nebo zabíjení zvířátek nebo nic takového. Prostě žádné varovné signály. A její nebezpečí spočívalo právě v tom, že se chovala úplně normálně, průměrně a běžně. Její kolegové popsali její povahu jako béžovou. Prostě ničím zvláštním nevynikala. Takže teď opět k časové ose. Trvalo čtyři roky od zatčení, než se Lucy dostala k soudu, kde byla obviněna ze sedmi bodů vraždy a patnácti pokusů o vraždu. Ve skutečnosti bylo 25 podezřelých incidentů a 17 úmrtí, ale žalobci podali obvinění pouze v případech, kde proti Lucy existovaly ty nejsilnější důkazy. Po několika odkladech začal soud 10. října 2022 a Lucy hned na začátku prohlásila, že je nevinná. Její obhajoba se zaměřila především na argument, že nemocnice, ve které Lusi pracovala, měla vážné nedostatky v péči o novorozence, a že Lucy byla využita pouze jako obětní beránek, aby byly tyto problémy zakryty. Tvrdili, že nemocnice a lékaři se snažili přesunout vinu na ni, aby odvrátili pozornost od svých vlastních chyb. Během křížového výslechu se žalobce snažil tuto obhajobu vyvrátit a když byla Lucy vyzvána, aby poskytla konkrétní příklady nedostatečné péče, které by mohly vést k úmrtím novorzenců, nebyla schopná odpovědět. Obžaloba na druhou stranu představila řadu nepřímých důkazů, které všechny ukazovaly na to, že Lucy je sériová vražetkyně. Celý soudní proces byl dlouhý a velmi bolestivý především pro rodiny obětí. Trval devět měsíců a stal se tak nejdelším soudním řízením v britské historii. A bylo několik důvodů, proč trval tak dlouho. Samozřejmě rozsah obvinění, ale také komplexní zdravotní dokazování u každého jednotlivého případu. Porotci byli vybaveni 25-stránkovým slovníčkem lékařských termínů, které by se mohly u soudu vyskytnout. Lucy čelila celkem 22 obviněním, takže není možné je všechny v tomto videu podrobně probrat, ale uvedeme si aspoň několik případů, abyste měli představu, co bylo předneseno před porotu. Je taky důležité říct, že nebyla použitá žádná jména obětí ani jejich rodičů. Děti byly označeny písmeny A, B, C a tak dále. A tyto písmena sahaly od písmene A až do písmenek V. Kdyby se u soudu řešili opravdu všechna podezřelá úmrtí, nestačila by na ně ani celá abeceda. Úplně na začátku byly děti A a B, jednalo se o dvojčata předčasně narozená ve 31. týdnu. A i když byly narozeny předčasně, obě děti byly zdravé. Když byly staré jen 12 hodin, začala směna Lucy Ledby. Během necelé půl hodiny se stav dítěte A prudce zhoršil a na oddělení byli přivolaní lékaři. Ti si všimli zvláštních příznaků. Jednalo se o zmodrání kůže dítěte a tu zvláštní vyrážku, která se objevovala a zase mizela na různých částech těla. Lékaři se ho snažili zachránit, ale krátce poté bohužel zemřelo. Tehdy si mysleli, že mohlo jít o nějakou vrozenou krevní poruchu, ale nyní po provedení všech testů bylo zřejmé, že někdo úmyslně injekcí vpravil vzduch do jeho krevního oběhu. A těsně před půlnocí stejného dne byl vyhlášen poplach u dítěte B, což bylo dvojče dítěte, a objevily se u něj podobné symptomy. Jeho kůže také zmodrala a zdálo se, že mu vypadla hadička s kyslíkem. Naštěstí byli lékaři schopní dítě B resuscitovat a jeho stav se brzy stabilizoval. To s tou hadičkou se prý někdy stává, ale většinou jen u velmi aktivních dětí, které se hodně pohybují. Ale těto novorozenci byli příliš malí, nehýbali se a nebyli schopni vyrazit si hadičku rukama. Žalobci tento čin nazvali sabotáží. Další případ, který chci zmínit, je dítě G. Jednalo se o holčičku narozenou ve 23. týdnu a 6 dnech, skoro 4 měsíce předčasně. Vážila jen e, něco málo přes půl kila a její otec uvedl, že se mu celá vešla do ruky. Lékaři a sestrý dali od začátku hodně péče a vypadalo to, že G dělá velké pokroky. Byla stabilní a rychle rostla a zdálo se, že je na dobré cestě k zotavení a stala se miláčkem celého oddělení. Zaměstnanci nemocnice dokonce upekli dort pro její rodiče na počest toho, že jejich dítě přežilo prvních 100 dní života. Avšak následující den v brzkých ranních hodinách dítě G náhle skolabovalo. Začalo silně zvracet až do té míry, že že ten obsah létal po celé místnosti. Její vitální funkce, jako je tepová frekvence a hladina kyslíku, prudce klesly. A zvláštní bylo, že i poté, co tolik zvracela, bylo z jejího žaludku vypumpováno mnohem více mléka a vzduchu. A samozřejmě u toho byla Lucy. Houčička byla po tomto kolapsu převezena do jiné nemocnice, kde došlo k rychlému zatavení. O několik dní později se ale G vrátila do nemocnice v Čestru a znovu došlo k tomu, že se její stav náhle drasticky zhoršil jen chvíli poté, co ji krmila Lucy. Lékaři řekli, že závažnost jejího zvracení byla opravdu mimořádná na dítě, které stále vážilo jen pouhé 2 kg. Její stav se rychle zhoršoval a proto byla připojená k přístrojům, které neustále monitorovaly její funkce. Toho dne odpoledne ale Lucy znovu zavolala pomoc. Dítě kolabovalo a přístroj, ke kterému bylo připojené, byl vypnutý. Hočička G přežila, ale v důsledku těchto incidentů v tak malém věku bylo způsobeno nenávratné poškození mozku. Nyní je těžce postižená a vyžaduje nepřetržitou péči. Soudní lékaři jsou přesvědčeni, že dítě G bylo úmyslně překrmeno a následně mu byl injekčně vpraven vzduch do břicha. Lucy byla obviněna z pokusu o vraždu dítěte G při třech samostatných příležitostech. Pokusila se ho zabít třikrát, ačkoliv nebyla ani jeho hlavní sestrou. Dítě G bylo ale jen jedním z mnoha, kterým Lucy ledby ublížila. V průběhu šesti týdnů v létě 2015 došlo k šesti dalším incidentům, přičemž každý z nich měl podobný vzorec. Dítě, které bylo stabilní a zdravé, vždy náhle skolabovalo bez zjevného důvodu. Většina těchto incidentů byla spojena s přítomností Lucy, ať už byla přímo zodpovědná za péči o toto dítě nebo se z nějakého důvodu objevila v místnosti. Metody, které Lucy používala k ublížení dětem, byly podle žalobců konzistentní. Vstřikování vzduchu, překrmování mlékem, odstraňování hadiček s kyslíkem nebo vstřikování jiných látek. V případě několika dětí byl prokazatelně použit inzulín, což se nedalo vysvětlit pouhým pochybením. Žádné dítě na celém oddělení tento lék nepotřebovalo, takže bylo jasné, že to bylo úmyslné. Dalším tragickým případem bylo dítě E, jeho matka, aniž by to věděla, byla svědkem následků Lucy na útoku. Když přišla na oddělení, slyšela své dítě vydávat hrozný křik, který byl tak intenzivní a neobvyklý, že ho rozhodně nemohla popsat jako obvyklý pláč. Když viděla své dítě krvácet z pusy, Lucy uklidnila a řekla, že je vše v pořádku, že jde jen o, o podráždění od sondy. Řekla jí, věřte mi, jsem sestra. Tu noc pak dítě E utrpělo velkou ztrátu krve větší, než jakou kdy lékaři viděli. A záznamy, které Lucy toho dne vyplňovala, žádné krvácení neuváděly. Vůbec to nezmínila. Obhajoba zdůrazňovala, že mnoho z těchto úmrtí bylo původně připisováno přirozeným příčinám. Obžaloba argumentovala tím, že někoho z personálu tehdy ani ve snu nenapadlo, že by některá sestra mohla záměrně dětem ubližovat. Předtím, než ji začali vážně podezírat, existoval prý na oddělení i takový interní vtip, že když se něco stane, Lucy je vždy někde poblíž. Byla ale prostě tak nevinně vypadající, že bylo těžké uvěřit tomu, že by byla schopná něčeho tak hrozného. U soudu svědčil i doktor Ravi Jayarem, který tvrdil, že jednou Lucy vyrušil uprostřed jejího útoku. Před proto řekl, že v únoru 2016 vyšel do místnosti a viděl Lucy, jak stojí u postýlky dítěte K. Hladina kyslíku byla u tohoto dítěte nebezpečně nízká a její vyživovací tubička byla vypadlá. Ale Lucy tam jen tak stála a nedělala vůbec nic. Když ji doktor J.R.M. konfrontoval s tím, co viděl, Lucy mu řekla, že byla v jiné místnosti, kde krmila a přebalovala jiné dítě a že dítě K začalo mít problémy až v okamžiku, kdy do místnosti vstoupil. Dítě K zemřelo o tři dny později a Lucy u soudu popřela, že by se tato situace s doktorem J.R.M. někdy stala. Tento doktor také během svědectví vyjádřil lítost nad tím, že neinformoval policii i hned po incidentu a místo toho se obrátil na nemocniční vedení. Lucy Ledby strávila na lavici svědků 14 dní a z toho 9 dní probíhal dlouhý křížový výslech ze strany žalobců. Pozbytek času tiše seděla a vypadala pasivně a bez emocí. Její reakce na obvinění a důkazy proti ní byly minimální. Jedním z nejvýznamnějších momentů procesu bylo svědectví doktora Evance. Ten mluvil o zabarvení kůže a o tom, že k útokům docházelo vždy po návštěvách rodičů, aby si byla Lucy jistá, že ji nikdo nebude rušit. Ukázal také graf, ze kterého bylo jasné, že Lucy byla jako jediná sestra ve službě při každém jediném kolapsu nebo úmrtí. A pak to byly ty otravy inzulinem. Podle výsledku vyšetření bylo nespochybnitelné, že děti F a byly záměrně otráveny, na čemž se zhodly obě strany procesu. Všichni souhlasili, že jim nemohl být inzulín podán omylem, protože žádný zdravotník nemohl takovou chybu udělat. Dokonce s tím souhlasila i samotná Lucy. U soudu řekla, že neexistuje žádná šance, že byl dětem inzulín podán omylem. Žalobce jí pak řekl, že tu noc, kdy k tomu došlo, byly na oddělení pouze dvě sestry. A pokud to nebyla Lucy, tak kdo? A ona odpověděla, já mohu mluvit pouze sama za sebe a já to neudělala. Soud skončil 10. července 2023 a potom porota strávila 22 dní projednáváním. A konečně 13. srpna 2023 vynesli svůj verdikt. Uznali vinou ze sedmi bodů vraždy a šesti bodů pokusu o vraždu. Ve dvou případech pokus o vraždu byla uznána nevinou a ve zbylých případech se porota nedokázala zhodnout. 21. srpna pak byla Lucy odsouzena ke 14 doživotním trestům bez možnosti podmínečného propuštění. Stala se teprve čtvrtou ženou v Británii, která kdy dostala doživotní trest. Lucy zabila tedy nejméně sedm dětí a pokusila se zabít nejméně šest dalších. Tyto děti byly v nejzranitelnějším období svého života, a některé byly pouze jeden nebo dva dny staré. A zcela zjevně se jednalo o promyšlené a plánované činy. Bylo prokázáno, že Lucy manipulovala s lékařskými záznamy, aby vytvořila iluzi, že zdravé děti byly ve špatném zdravotním stavu ještě předtím, než došlo k jejich kolapsu. Zasahovala také do péče o děti, které neměly být v její péči, a to především v době, kdy její kolegyně měly přestávku. Navíc se zdá, že byla opatrná a metodická ve svém postupu. Měnila své metody útoku, aby minimalizovala riziko odhalení. A co se týče vlivu na rodiny, bylo to pro ně samozřejmě strašné. Osm let žili v nejistotě, bolesti a zármutku, zatímco se snažili pochopit, co se stalo s jejich dětmi. Ačkoliv odsouzení Lucy jim mohlo přinést aspoň malou útěchu a úlevu, rány, které jim způsobila, se nikdy zcela nezahojí. Mnoho z těchto rodin sdělilo své příběhy u soudu. Mluvili o nesmírné bolesti a ztrátě, kterou cítili. Někteří z nich se o dítě snažili celé roky. Jedna z žen procházela mnoha opakovanými pokusy o umělé oplodnění, než konečně otěhotněla. Jiná žena uvedla, že jí doktoři tvrdili, že se jí nikdy nepodaří otěhotnět. A pak se stal zázrak a ona čekala dvojčata. Lucy jednoho z nich zabila. A to druhé se z útoku nikdy plně nezotavilo. Děti, které přežily Lucyny útoky, čelí doživotním komplikacím, jako jsou slepota, mozková obrna nebo ochrnutí. Nejenže Lucy Ledby způsobila smrt sedmi dětí, ale zanechala za sebou i mnoho dalších zničených rodin. Mimochodem, Lucy se rozhodla nepřijít k soudu, když měl být čten verdikt. Ani když rodiny vypovídaly o dopadech jejich činů. A dokonce ani když měl být vynesen trest. Toto její rozhodnutí vyvolalo ještě větší veřejné pobouření a dokonce to inspirovalo poslance k tomu, aby začali řešit změnu zákona tak, aby se odsouzení museli dostavit ke svému vlastnímu odsouzení. Lucy není první, kdo se rozhodl nepřijít k vynesení trestu. V poslední době v Británii narůstá trend, kdy se odsouzení rozhodnou soudnímu procesu vyhnout. Mnozí lidé volají po změně a argumentují tím, že by zločinci měli být nuceni vyslechnout si výpovědi rodin, které postihly jejich činy. Lucy Ledby také před soudem tvrdila, že trpí posttraumatickou stresovou poruchou způsobenou jejím zatčením. I když během něho vypadala klidně, později se u ní prý začaly projevovat symptomy jako hyperventilace a hypersenzitivita. A si uvedla, že kvůli tomu není schopná především dojít na lavici svědků, prostě to prý nezvládne. Soudce jí tedy vyhověl a ve dny, kdy vypovídala, museli všichni opustit soudní síň, zatímco ona vstala a došla na místo pro svědky. Pak se usadila a všichni byli znovu vpuštěni dovnitř. Při svém svědectví pak v rukou mačkala svou dětskou deku a proti řekla, že se snadno vyleká a bere antidepresiva a léky na úzkost. A to je k soudu všem. Stále ale vysí ve vzduchu otázka proč. Proč to udělala? Jaký byl její motiv? U soudu se samozřejmě tohoto tématu dotkli, ale obžaloba nemá povinnost dokazovat nebo vůbec uvádět možný motiv. Nicméně je to důležitá část případu, takže se na to pojďme podívat. Podle odborníků existuje několik potenciálních motivů, Prvním z nich je takzvaný syndrom hrdiny, který je popisován jako chování člověka, který baží po uznání a obdivu. Obvykle pak sám vytváří škodlivé situace, aby následně mohl zasáhnout a stát se zachráncem. Typickým příkladem jsou hasiči, kteří sami založí požár, jen aby mohli být následně oslavovaní za jeho uhašení. Ve studii s více než 80 hasičskými žháři bylo jejich nejčastějším důvodem pro založení požáru pouhé vzrušení zašení, nikoliv způsobení škody nebo pomsta. Prostě zapálili dům a poté si užívali slávy a vděku za to, že ho uhasili. Doktor J.R.M. u soudu uvedl, že když začaly podivné kolapsy dětí, ze začátku lékaři cítili spíše úlevu, že má směnu právě Lucy, protože byla dobrá při krizových situacích. Byla tam vždy klidná a připravená a někteří zaměstnanci dokonce uvedli, že měla nadšení pro resuscitaci, je tedy možné, že Lucy byla poháněna touhou být vnímána jako hrdinka v očích svých kolegů. Dalším možným motivem jejího chování mohl být pocit nudy a potřeba vzrušení. Někteří jedinci s psychopatickými sklony mohou vyhledávat extrémní situace, aby překonali pocit vnitřní prázdnoty nebo monotónnosti. Lucy mohla vnímat svou roli na neonatálním oddělení jako nedostatečně stimulující a možná hledala způsoby, jak přidat více dramatu do svého každodenního života. Lucy si několikrát přistěžovala svým kolegům, že děti na jejím oddělení potřebují jen pomoc s krmením. Chtěla větší výzvu a přála si starat se o děti, které skutečně potřebovaly lékařskou pomoc a asistenci. Jako další možný motiv byl uváděn Munchausenův syndrom by proxy, což je psychická porucha, při které pečovatel, často matka, Vytváří nebo zveličuje zdravotní problémy u osoby, o kterou pečuje, obvykle u svého dítěte. Toto chování je motivováno potřebou získat pozornost, soucit a uznání za jejich obětavou péči. V důsledku této poruchy může dojít k trvalému zranění nebo smrti obětí. Jedním z nejznámějších příkladů této poruchy je případ D.D. Blanchard a její dcery Gypsy Rose která svou matku po letech jejího zneužívání nakonec zavraždila. O případu jsem též zpracovala krimi příběh, takže pokud se na ně chcete po skončení tohoto krimi příběhu podívat nebo si ho poslechnout, v popisku najdete odkaz. A další věc, o které se v posledních týdnech v médiích hodně mluvilo, je to, že Lucy měla údajně tajný poměr s jedním z doktorů na tomto oddělení. Někteří lidé, včetně žalobců, si myslí, že právě to mohlo být jejím motivem pro tyto vraždy. Tento doktor, který je označován jako doktor A, je o 17 let starší než Lucy. Je ženatý a má dvě děti. Lucy u soudu popřela, že by mezi nimi bylo něco víc než jen přátelství, ale věci, které si spolu psali přes zprávy a co si o něm napsala do svého deníku, naznačovali něco jiného. Ti dva spolu často chodili na dlouhé procházky, jezdili na výlety, které se protáhly i přes noc a doktor A. Lucy také navštěvoval v jejím domě. Pravidelně si spolu psali celé hodiny uprostřed noci a Lucy jméno tohoto doktora psala do svého denníku znovu a znovu a znovu a kresla kolem něj srdíčka. Psala si k němu poznámky jako můj nejlepší kamarád nebo láska nebo milovala jsem tě a myslím, že jsi to věděl. A později k jeho jménu připsala Chtěla jsem, abys stál při mě, ale ty jsi to neudělal. Nicméně vypadalo to, že doktor A stál na straně Lucy až do jejího prvního zatčení. Na rozdíl od ostatních doktorů, on Lucy z ničeho nepodezíral ani nevinil a naopak ji neustále utěšoval. Psal zprávy jako, jestli máš nějaké pochyby o tom, jak dobrá si ve své práci, tak s tím hned přestaň. Děláš svou práci perfektně, Jsi jedna z mála zdravotních sester, které bych důvěřoval i se svými vlastními dětmi. Dokonce jí nabídl, že jí napíše hodnocení, kdyby někdo naznačoval, že není dost dobrá. Ale jak by se mohl tento tajný poměr s lékařem proměnit v motiv? No tak zaprvé, pokaždé, když nějaké dítě zemřelo nebo skolabovalo, Lucy mu hned psala o tom, jak to pro ní bylo těžké a jak je z toho smutná. A doktor A jí na to vždy láskyplně odpovídal a zahrnoval ji pozorností. Kupoval jí čokolády, ptal se jí, jestli nepotřebuje půjčit jeho auto na cestu domů a tak dále. A přesně tato náklonost a pozornost, přesně to mohlo být to, co Lucy hledala. Navíc velmi často, když dítě skolabovalo, byl na místo přivolán právě doktor A. On a Lucy se spolu snažili zachránit několik dětí, které zemřely, Žalobce u soudu přinesl strašnou teorii o tom, že Lucy zosnovala některé z pozdějších útoků konkrétně proto, aby přivedla doktora A na své oddělení, aby mohli pracovat společně a měli nějaké společné zážitky, které by prohloubily jejich vztah. Když doktor A svědčil proti Lucy u soudu, byl to jeden z mála okamžiků, kdy se Lucy rozplakala. Žalobci mluvili také o tom, že ve vraždách novorozenců mohla hrát roli touha pomoci. Někteří zločinci mají potřebu ostatní ovládat a v případě zdravotních pracovníků, kteří se stávají vrahy, může jít o potřebu kontrolovat život nebo smrt pacientů. Lucy mohla cítit, že má absolutní moc nad těmito nejzranitelnějšími dětmi a mohla se díky tomu cítit výjimečná. Jako by si hrála na boha a rozhodovala o tom, kdo bude žít a kdo zemře. A v jejím jednání můžeme nalézt také určitý prvek sadismu. Když vyhledávala ty rodiny, a sledovala z dálky jejich truchlení a bolest. Bylo to, jako by jakoby si vychutnávala cizí neštěstí. Nicméně je třeba říct, že Lucy nezačala s vraždami dětí bezprostředně po svém nástupu do nemocnice, ale až po třech letech. Je možné, že nějaký konkrétní incident, možná nechtěná chyba, která vedla ke kolapsu nebo smrti dítěte, v ní vyvolala pocit vzrušení. V důsledku toho mohla zažít vlnu sympatií a podpory od svých kolegů, rodin pacientů a dokonce i od doktora A. A toto uznání a podpora mohly vyvolat závislost na takovém chování. Zajímavé je, že pouhé dva týdny před vraždou Miminka A Lucy absolvovala kurz o intravenózním léčení. A součástí tohoto kurzu bylo téma embolí, Samozřejmě o vzduchové embolii musela vidět už předtím, protože byla vysoce kvalifikovanou sestrou, ale možná když absolvovala tento kurz, um, něco to v ní probudilo. A místo toho, aby se pak snažila vzduchové embolii za každou cenu vyvarovat, rozhodla se těchto znalostí využít k zabíjení dětí v její péči. Právě teď je Ledby ve vězení, kde stráví zbytek svého života, přesto vyšetřování nekončí. Policisté zkoumají všechny případy úmrtí v nemocnicích, kde Lucy pracovala, včetně období, kdy byla ještě studentkou. Takže je možné, že se objeví i další obvinění. Lucy byla během své kariéry zapojena do péče o více než 4 000 dětí, což vytváří obrovský rozsah možných incidentů. Po jejím odsouzení se mnoho rodičů ozvalo policii s obavami, že jejich děti mohly být také jejími oběťmi. A mimochodem od té doby, co Lucy přestala v nemocnici pracovat, došlo na oddělení pouze k jednomu jedinému úmrtí za sedm let. A nepřekvapivě došlo také k výměně vedení, které bylo masivně kritizováno za svou nečinnost. Tímto končí příběh Lucy Ledby. A je to děsivé, ale podobné případy vraždících zdravotníků se vyskytují po celém světě, včetně České republiky. Mezi nejznámější případy u nás patří Marie Fikáčková, o které jsem též zpracovala video, nebo heparinový vrah Petr Zelenka. Bohužel, zdá se, že tyto tragédie nejsou ojedinilé a nejspíš se budou objevovat i v budoucnu. Prevence takových činů je komplikovaná, nicméně reakce této konkrétní nemocnice na všechna ta varování doktoru byla naprosto šokující. Kdyby byly obavy lékařů brány vážně, mohlo být zachráněno mnoho. Mnoho životů. Takže nelze se divit tomu, že bytové nyní pocití obrovskou nedůvěru ve zdravotnický personál. Ode mě je to pro dnešek všechno. Ještě jednou vám připomínám: mají úplně první knihu, a snad nebude poslední, Moji první knihu Náměsíční vrazy. Prosím, podívejte se do popisku, kde najdete všechny informace. Pokud vás krimi příběhy baví, tak budu moc, moc ráda, když budete odebírat tento kanál a zapnete si upozornění kliknutím na ikonku zvonku, hned vedle tačítka odebírat a díky tomu vám přijde notifikace, až vyjde další příběh. Taky budu ráda, pokud tomuto videu dáte like a budete mě sledovat na Instagramu, kde jsem například tu knihu oznámila o něco dříve než zde. Můj profil nese název krimi.příběhy, krimi.příběhy a odkaz na něj bude v popisku, stejně tak jako odkaz na Patreon, kde najdete bonusový obsah a videa tam vychází dřív a bez reklam. Děkuji mým stávejcím patronům, jejich jména právě teď běží na obrazovce a jmenovitě děkuji patronům, kterými jsou Jana, Simča, Adam, Petík, Teresa E., MN, Tractus Spinobulbo, Talamo, Corticalis, Zuzka, Blem, Nikouš, Jaroslav, Maria Majka, Kateřina, The Marcus, Luisa, It's Barbier, Žena bez jména, Romana, Mary 67, Veronika, Foxinka, Trtulka, Eminemka, Tomáš 2 TV, Tibor, Marekma, Peťa, Lucie, Rebeke Plek, Tereza J, Miranda, Miška, Sage, Denisa, Natalí, Evžénie, Markéta, Martin, Dagmara, Jitka, Kate von Hell a Mirka. Všem vám moc moc děkuji za zhlédnutí a za poslech, za vaše lajky a hlavně komentáře a budu se na vás těšit se příště.